Konci roku se sluší bilancovat. Rozhovor se zpěvačkou Darou Rollins není ale jenom o tom, co hezkého ji letos potkalo, nebo jestli na sebe s Patrikem navzájem žárlí. Je také o tom, jakých zlých vzpomínek se nikdy nezbaví. Dara Rollins už se těší, až skončí její prosincový pracovní maraton a bude čas na rodinný život. S dcerou Laurou se doma ještě sem tam potká, ale s partnerem Rytmusem se míjí obvykle na D1. Tyhle ty odloučení, já osobně si myslím, že to vztahům prospívá. Protože představa, že bych ho měla doma 24 hodin, tak ho zabiju, to říkám na rovinu. Prostě jako život s reperem je těžký. A se zpěvačkou asi taky. Já mám pochopení pro to, že na mě nemá čas, protože je hodně práce a absolutně si nepřipouštím žádný druhý, třetí, čtvrtý, pátý plány a myšlenky a jako žárlení nebo nějaký scénky, no tak to by ho hnala. Kdyby se jí hodně stýskalo, může si pustit duet s Rytmusem, který má na své nové desce. Reper sice nemá písničky o lásce rád, ale kvůli Daře svojí lásce udělal výjimku. Od té doby, co jsme vlastně začali s Patrikem existovat, tak všichni tu písničku společnou čekali. To je o nás. To je o mně, o Darči, o Patrikovi, tak jak to máme, jak to cítíme. Občasné pochyby a do toho prostě ta láska. Tahle písnička ostatně jako všechny na jejím novém albu se zpěvačce fakt povedla. V tom albu je opravdu extrémné množství mých pocitů, emocí, myšlenek, věcí, které se ve mně tak jako nashromáždily těma zkušenostma, těma obdobíma, ne vždycky úplně veselýma, ne vždycky úplně šťastnýma. Mezi neveselé období patří rozhodně červenec 2010 a nehoda, při které zemřel motorkář. Z paměti se jí nikdy nevymaže. Jsou momenty, kdy prostě na to opravdu zapomenu. Ale tím, že v autě trávím spoustu času, cestujeme, jsme na cestách, vlastně non-stop, jsem kočovník, je to všude přítomné. Napadne mě to milionkrát, když prostě vidím nějakou situaci nebo prostě nás předjíždí motorkář nebo něco, tak mi to tam jako hupsne hned. Je to zpět do toho, stačí se podívat na Lauru, protože ona v tom autě byla, když se to stalo. Naštěstí si teda jako vůbec nic z toho nepamatuje. Rok 2016 jí zase vzal dvě blízké osoby, tatínka a manažerku. Mě tak najednou odešli dva nejbližší lidi. A tak jsem si to tak v té hlavě srovnala, možná i díky té Lauře, tomu jejímu dětskému pohledu, takovému tak něžně naivnímu, že my vlastně věříme, že jsou fakt s náma. Laura má u lampičky dědovy brýle, dioptrický, a minule jsem něco toho nemohla přečíst v tom telefonu, protože už je to tady. A ona říká, počkej, mámo, a teď mi nasadila ty dědovy brýle. A začali jsme se smát a bylo to tak jako roztomilý, že vlastně taková ta, víš, ty emoce všeho druhu. Úsměv chce mít Dara ve tváři i příští rok, proto si dá v lednu pauzu a odjede načerpat energie na milovaný ostrov Bali. Mimochodem právě tam jí učarovala yoga, kterou provozuje denně. Fakt se mi dostala pod kůži a spoustu věcí vnímám jinak. Na spoustu věcí se koukám jinak. U spoustu věcí si říkám klid. To nestojí za to, jako do tohohle nechceš vrážet energii, tohle tě nesežere, tohle tě prostě nesemele, víš? Takže ano, ale na druhou stranu vždycky je všechno tak, jak má být. Asi i ty momenty, kdy mi opravdu bylo těžko, tak měly svoje důvody a místo a i tyhle ošklivé věci prostě člověka formujou a někam ho zase posunou. Nevysílám špatný energie, nezávidím, nepomlouvám, nepřeju nic špatného. A díky tomu si myslím, že jsem já i moje rodina fakt jako šťastná. Protože já se přiznám a jsem za to ráda, žiju krásný život. Andrea Ješková, Prima FTV.